Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u mého druhého let's play na hru Shakes and Fidget. Máme tu server 1, moji postavu Pštros002CZ, moje krásná rostnička je level 127 a můžeme jít na to, takže jdeme do jdeme si vyzvednout hlídku. Hodně. Se podíváme, jestli tady máme nějakou lepší věc. A nevím. Tady to si asi možná potom koupím, ale vypadá to, že bude horší. Asi o dost. Když to tak vypadá. Elixíry tady asi taky žádný nebudou. Ani věci. Si koupím ten na obratnost. Ne, nic nám místo ani nepadlo. Což je škoda. Tak se aspoň vylepčíme trošku. A teďka tam mám... Teďka nevím, jak se to říká, v podzemí mám rukostřelce sundávat, takže obratnost se budu zvyšovat. Jdeme spláchnout. Jinak za celou dobu, co mám vécko, mám už auru 7 a padnul mi jenom jeden epic, ten mám teďka na sobě. Už bych ho asi taky měl vyměnit, je docela trapnej. Jinak od minulé jsem si stlumil zvuky, myslím, že na všech serverech, jestli ne, tak se omlouvám, protože pak, když už jsem to měl nahraný, tak jsem si všiml, že mám zvuky docela nahlas. Toho mimozemšťana jsem pořád nesundal, i když jsem ho včera zkoušel hodněkrát, tak to zkusím teďka znova s váma. A vypadá to, že ho znova nesundáme. No. A ano, dámy a pánové, sundali jsme ho, to je dobře. Tak teďka tam máme dalšího. Mimozemec, to by měl být kouzelník, měl by být na inteligenci, takže toho bych měl sundat. Většinou na inteligenci sundávám. Ach, to je dobře. Tak si dáme úkol. A přesuneme se na server 13, kde mám svoji postavu Pštros002, je to level 79. Jdeme si vyzvednout hlídku. Dáme se rozbrojírny. Dnes taky nic nového nebude. Jasně, já jsem si to myslel. Tady taky nic. Dneska padají nějaký blbý věci. Tak ten se mi zrovna moc vůbec nehodil. Já jsem se mohl aspoň vylepšit, jak se vylepším teďka. Přišli jsme o pár peněz, ale to nevadí. Protože máme i tak málo. Klíč od podzemí mi pořád nepad. Což mě docela štve. Protože tu vůbec nikoho nesundávám. Jasně, zase tady není. A přesuneme se na server 16, kde mám svoji postavu DarkFox.cz. A tady mi napsal kámoš z cechu: čau, nebo čus, fakt dost dobrý video, dávám like a odběr, doufám, že to bude v LP, takže já mu tímhle děkuju, že se na mě kouknul, že mi dal odběr a like a snad se mu bude líbit i tohle video. Tak se podíváme do zbrojírny. No, zase nic. Potřebuju už něco, ale stejně nic. Tady asi taky nic. 7, to si koupím. A určitě tady teďka bude ještě nějaký lepší. Ne, není. Tak je to dobrý. Se zvýšíme, i když taky tady není nic co zvyšovat. Zvýšíme si třeba tady to. Třeba tady to. Tak zautočíme na Freshmana. Ten nás určitě sundá. Má epickou zbraň, což mě docela překvapuje. U levelu 11. Já na tom svém levelu 127, tady na tom, jsem neměl zatím ani jednu epickou zbraň. A to už jsem sundal 79 podzemek. Ani jedna epická zbraň mi nepadla. Hodně epiků, ale ani jedna epická zbraň. Tady mám třetího v podzemí.
Tohle nesundávám, moc jsem moc slabý na něj. Mohl bych už ho sundat, protože už mě to nebaví ho tam mít. A dáme se do hospody. Dáme třeba tady za to. A přesuneme se na naši poslední postavu. Není to postava moje, je to postava mýho bráchy. Mucík Pucík, je to na serveru 1, level 65. A díky tady té postavě jsem si sem pozval svého bráchu, tady vedle mě sedí. A jestli chceš, tak můžeš pozdravit. Čau lidi. Trošku víc nahlas. Čau lidi. No, nesujte ho za jeho hlas, je mu teprve 8 a já myslím, že na hlasu nezáleží. No, tohle by jsem ti mohl koupit, ne? A ne, já ti nechám ten epic. Včera ti padnul. Tohle taky nechám. Okřídlený elik. No prachy, ten si kup 100%. Na inteligenci, dobře. To by padly ty nejlepší eliky, které já zrovna potřebuju. Mě mrňavá. Počkej. Tady to si zruš. Prodluž si tady ten, tady jsi okřídlený a ještě tady ten. Máš 126 000 života, tak se zvíš třeba, já nevím. Třeba tady to si zvíš. Máš místo toho eliku. A co, kterýho jsi říkal, že sundáváš? Tady toho? Ne, tady toho. No. Jasně. Tak snad ho sundáš tady v let's play. No, vypadalo už to dobře, myslím, že kdyby si mu dal jednu ránu, tak už by byl mrtvej. Škoda, že nemáš houbičky, no. Tohle taky vypadá blbě, ale dobrý. Dal si dobrýho kritika. Tak ho dáme do hospody a já myslím, že ne, tohle ještě není všechno. Jsem si vzpomněl, do cechu nám přišla nová postava, Heluše, a já ji tímhle zdravím a říkám, lásko, miluju tě. A tohle už je, myslím, opravdu všechno, takže čau čau.